Hello there, my dear students. Great to see you again. Welcome to lesson 22. This is the second part of the second video of this lesson. So, in this video, we are going to finish the rest of the vocabulary and grammar for this lesson. And we are going to go through all the things that Joel and Leah say about the British healthcare. Let's get to it. So, if you remember, we ended the previous video, part 1, when Joel was talking about how difficult and foreign it is for British people to relate to the American healthcare system. It's just odd for them to think of a healthcare system where you would have to pay for healthcare. And now let's go through what he says about his brother when he got seriously ill. I think my brother, when he got seriously ill, he went to intensive care for like 3 months, and then he was in rehab for like 3 months. Myslím, že můj bratr, když vážně onemocněl, when he got seriously ill, seriously znamená vážně a serious vážný, závažný, serious, seriously, he went to intensive care for like 3 months. Asi 3 měsíce strávil na jednotce intenzivní péče. Intensive care, nebo Intensive Care Unit, anebo zkratkou ICU, to je jipka v angličtině. Intensive Care Unit, ICU, čili Intensive Care je vlastně intenzivní péče. A unit jako jednotka. And then he was in rehab for like 3 months. A potom asi 3 měsíce byl na rehabce. Rehab je rehabka, rehabilitace, čili místo, kde se dostáváte do původního stavu po nějaké nehodě, operaci a podobně. A nebo v dalším významu to také může znamenat léčebna pro závislé na alkoholu nebo na drogách. Takže to je rehab, od slovíčka rehabilitation. I think my brother, when he got seriously ill, he went to intensive care for like 3 months and then was in rehab for like 3 months. That ultimately would have cost my family millions if we were in the US. To by nakonec, ultimately, bývalo stálo mou rodinu miliony, kdybychom byli v Americe. That ultimately would have cost my family millions if we were in the US. Ultimately je vlastně synonymum od slovíček jako eventually nebo in the end, která už znáte. Takže nakonec, ultimately. A všimněte si, že to je vlastně kondicionál, to je podmínková věta. That ultimately would have cost my family millions if we were in the US. No ale není to ani druhý typ, ani třetí typ, ale je to smíšený kondicionál. Vy totiž můžete v jedné podmínkové větě nakombinovat první kondicionál s druhým, se třetím, s nultým, právě podle toho, co chcete říct. Tady máte kombinaci třetího. That ultimately would have cost my family millions, čili to by bývalo stálo mou rodinu miliony. S druhým, if we were in the US, kdybychom žili nebo byli v Americe. Čili ta druhá část věty je jenom hypotetická. Kdybychom žili v Americe. Když to ta první část věty, ta sice je hypotetická, ale naráží na něco, co se skutečně stalo a dumá nad tím, co by bývalo bylo jinak. Takže kdyby oni žili v Americe, tak by to bývalo stálo jeho rodinu miliony. Takže to je kombinace třetího a druhého kondicionálu. That ultimately would have cost my family millions if we were in the US. Like my parents would have had to sell the house. They would in fact. Moji rodiče by jako bývali museli prodat ten dům. To like je tady v podstatě takové to jako, taková ta naše berlička, o které jsme se zmiňovali v první lekci tohohle kurzu. Like my parents would have had to sell the house. Moji rodiče by jako bývali museli prodat dům. Takže opět byli bývali třetí kondicionál. They would in fact.
Oni by, ve skutečnosti, oni by totiž, in fact, znamená totiž ve skutečnosti, to je taky další taková z těch berliček, jako vlastně, totiž, a ve skutečnosti, no a podobně, takže in fact. No a pak Joel jaksi se zarazí a přejde na úplně jinou myšlenku. Takže tu svou první myšlenku vůbec nedokončí. 'Cause it would cost something ridiculous, like £100,000 per week, or something to keep my brother. To cause, s tím apostrofem, je vlastně zkrácená verze od because. Jak už jsme říkali, angličtí mluvčí velmi rádi zkracují, co se dá, takže místo toho, aby řekli because, ještě tu budeme mít jednu zkrácenou verzi, později v tomhle textu, a to myslím říká taky Joel, a místo cause nebo because řekne dokonce cause. Řekne to tak rychle, že je to docela těžké postřehnout, ale když se na to budete soustředit, tak to tam určitě uslyšíte. Takže si zapamatujte, že v mluvené řeči because se často takhle zkrátí na cause nebo cause. 'Cause it would cost something ridiculous. Protože by to stálo nějakou směšnou částku, jako třeba 100 000 liber za týden, nebo něco takového. Ridiculous znamená směšný, k smíchu, absurdní, komický. Ridiculous. 'Cause it would cost something ridiculous, like £100,000 per week, or something to keep my brother. To máme slovíčka serious, seriously, intensive care unit or ICU, rehab, ultimately, in fact, cause or curse, ridiculous. Okay, and when Joel is speaking, Leah interrupts him and says, no way. No way, to řeknete, když máte na mysli takové to naše, no to snad ne, to nemyslíš vážně, to snad není pravda. No way. And Joel continues, to keep my brother to pay for all of these fees and all the medication. Takže on říká, že by to stálo 100 000 liber za týden, zaplatit vlastně za všechny ty poplatky a za všechny tu medikaci, léky, léčiva. Medication. So it's just so foreign to us to think of a healthcare system where you would have to pay for it. So it's just so foreign. Foreign znáte jako cizí, ve smyslu z jiné země. A tady to Joel používá trošku metaforicky, myslí tím, že je to pro něj cizí ve smyslu nepřirozené. So it's just so foreign to us. Je to pro nás naprosto cizí, je to pro nás naprosto nepřirozené myslet na zdravotnický systém, kde byste za něj museli platit. Where you would have to pay for it. Like you've said the thing about in American films and things, you see families that can't afford to pay the bills for healthcare, but that's just not a thing in the UK. Jako když si říkala tu věc v amerických filmech a tak, vidíš rodiny, které si nemohou dovolit zaplatit účty za zdravotní péči, ale to u nás v UK, to u nás ve Spojeném království, tak vůbec není. To u nás v UK tak neexistuje, my to tak vůbec nemáme. To be a thing je užitečná fráze, kterou říkáte, že něco nějak je, něco existuje, něco je někde známé. It's just not a thing. Tak to u nás není, tak to u nás prostě neznáme. So it just seems really, really odd that that's a thing to us. Odd znamená zvláštní, divný. Takže se to zdá opravdu divné, že to takhle máme. So it just seems really, really odd that that's a thing to us. Obviously it's not odd, but it's just not something we can relate to. Teď se Joel vlastně opraví a řekne jasně, že to není divné, ale není to něco, s čím se můžeme stotožnit, nebo s čím se dokážeme stotožnit. Obviously, it's not odd, but it's just not something we can relate to. Relate to znamená stotožnit se s něčím, vcítit se do něčeho, vžít se do něčeho. OK, to máme slovíčka no way.
medication, foreign, to be a thing, odd, relate to. Yeah, for British people it's really difficult to relate to the American healthcare system, Leah says. And similarly, I think another thing that seems odd to me, like when I'm watching an American film, is the idea of, say, for instance, we are in a scene and I'm like, you lost your job, you're fired. Okay, and similarly. Similar, to znáte, to je slovíčko, které znamená podobný. A od toho se odvozuje similarly, čili příslovce, které znamená podobně, stejně tak, rovněž, taktéž. Takže Leah navazuje na to, co Joel říkal předtím, a podobně a rovněž a stejně tak, myslím, že další věc, která se mi zdá divná nebo zvláštní, jako když například koukám na americký film, for instance, je vlastně synonymum od for example a oboje znamená například. For instance, for example. Takže je ta myšlenka, že například we're in a scene, scene znamená scéna, scene, and I'm like, you lost your job, you're fired. A já jako říkám, ty jsi přišel o práci, ty jsi dostal padáka. You're fired. To be fired znamená být vyhozený z práce, dostat padáka, dostat výpověď. A sloveso fire samotné znamená vyhodit někoho z práce. Je zajímavé, že další význam tohohle slovíčka je oheň. Takže fire, vyhodit z práce, to be fired, dostat padáka, dostat výpověď. And similarly, I think another thing that seems odd to me, like when I'm watching an American film, is the idea of, say, for instance, we're in a scene and I'm like, you lost your job, you're fired. With that, you lose your healthcare in America. A s tím, že vás někdo vyrazí z práce, přijdete i o zdravotní péči v Americe. And there's no security. Yeah, because included in that job would have been the healthcare benefits. A není tu žádná jistota, žádné zabezpečení. Security. Jo, protože v té práci by byla bývala zahrnuta i zdravotní péče nebo zdravotnické benefity. And there's no security, yeah, because included in that job would have been the healthcare benefits. There's no security. Jistota, zabezpečení, security. But in the UK, in England specifically, you can't just fire someone, remove all of their healthcare privileges. Ale v UK, konkrétně v Anglii, in England specifically, slovíčko specifically, tím vlastně chcete něco specifikovat, něco jakoby zúžit z obecného na konkrétnější, takže specifically znamená přesněji řečeno konkrétně. But in the UK, in England specifically, you can't just fire someone. Nemůžeš někoho jen tak vyrazit z práce. Remove all of their healthcare privileges. Remove znamená něco odstranit, vyjmout, odebrat. Takže v UK, nebo konkrétně v Anglii, nemůžeš někoho jen tak vyhodit a odebrat mu veškerá jeho privilegia týkající se zdravotní péče. Remove all of their healthcare privileges. Privilege znamená výsada, výhoda, privilegium. But in the UK, in England specifically, you can't just fire someone, remove all of their healthcare privileges. To máme slovíčka similarly, for instance, scene, fire, to be fired, security, specifically, remove, privilege. Okay, and Leah continues. You have to give someone a reason, give them a certain amount of time, like a notice period, and I just think that makes us probably different as people, because we're not so much on edge. Oh, Leah uses too much sometimes, don't you think?
You have to give someone a reason. Reason znamená důvod, příčina. Takže na tom předchozím slajdu jsme měli, že nemůžete v UK nebo v Anglii konkrétně nikoho jen tak vyhodit. You have to give someone a reason. Takže těm lidem musíte jako dát nějaký důvod, nějakou příčinu, proč je chcete vyhodit. Give them a certain amount of time. Dát jim určité množství času, určitý čas. Slovíčko amount znamená množství, ale pozor, pouze u nepočitatelných podstatných jmen. Takže když chcete říct množství času, množství peněz, množství odvahy, množství lásky a podobně, řeknete amount of courage, amount of time, amount of love, amount of sadness. Kdežto, když chcete říct množství u počitatelných podstatných jmen, často řeknete slovíčko number, jako počet. Number of people, počet lidí a podobně. Takže amount znamená množství u nepočitatelných. You have to give someone a reason, give them a certain amount of time. Dát jim jisté množství času. Like a notice period. Jako třeba výpovědní lhůtu. A notice period. A notice period. And I just think that makes us probably different as people. A jako já si myslím, že to z nás pravděpodobně dělá jiné lidi. And I just think that makes us probably different as people. Because we are not so much on edge. Protože nejsme tak napjatí, ustaraní, nervózní. On edge. Edge znamená nějaký kraj, nějaká hranice. Takže nejste někde pořád na hraně, dejme tomu, na kraji nějaké propasti. On edge. Takový pěkný anglický výraz. To be on edge, být nervózní, napjatý, ustaraný. You have to give someone a reason, give them a certain amount of time, like a notice period. And I just think that makes us probably different as people, because we're not so much on edge. Pak se Lia trochu zarazí a řekne, maybe we're more on edge, maybe that's a big statement. Možná jsme takový napjatější, možná jsme ustaranější nebo nervóznější. Možná je to přehnané tvrzení. Statement znamená tvrzení, prohlášení. No a když je to big statement, tak je to možná příliš velké prohlášení, takové přehnané. Big statement. Možná to trošku přehnala, když řekla, že Američani jsou více nervózní, napjatější než Britové. What do you think? Is it a big statement? Honestly, I don't know because I've never been to the US, so I can't say. Let's continue. Just the idea of absolutely nothing is certain ever. You could go into work today and you could lose your job, and you could not have a job tomorrow. It's mental. Jako víš, že ta myšlenka, že nic, vůbec nic není jisté. Třeba bys dneska mohl jít do práce a přijít o práci a zítra bys tu práci nemusel mít. It's mental. Je to šílené, je to praštěné, je to pošahané. Mental je takový britský hovorový výraz, který znamená šílený, praštěný, pošahaný. Něco jako když my říkáme, je to na hlavu. It's mental. It's mental. Takže to máme slovíčka reason, amount, notice period, to be on edge, big statement, mental. Yeah, that's absolutely mental that you have no security in America, and with your job you can just lose your healthcare, just like that. And what does Joel think about that? He says, I think that's the scary thing, because my parents have a house in Florida in the US, and there's been talk of being oh, maybe we'll move here one day. But my parents, the main thing holding them back is the fact that if they did move there, they wouldn't have any healthcare. They would have to pay for their own healthcare.
Myslím, že to je ta děsivá věc. 'Cause. To je ta zkrácenina od because, kterou jsme zmínili. Takže Joel neříká cause ani because, ale 'cause. Zkuste si to schválně poslechnout ještě jednou v tom videu. I think that's the scary thing, 'cause my parents have a house in Florida in the US. Myslím, že to je na tom ta děsivá věc, protože moji rodiče mají dům na Floridě, v Americe, and there's been talk of being like, oh maybe we'll move here one day. A jeho rodiče vlastně nějak nadhodili, nebo se bavili o tom, nebo uvažovali o tom, že možná se sem jednou přestěhujeme. Ale moji rodiče, hlavní věc, která je drží zpátky, která jim brání v tom, aby se tam přestěhovali, hold back, bránit někomu v něčem, váhat, je to frázové sloveso. Když to přeložíte do slova, tak to znamená držet zpátky někoho. Je ten fakt, že kdyby se tam přestěhovali, is the fact that if they did move there, they wouldn't have any healthcare. Neměli by žádné zdravotnictví, neměli by žádnou zdravotní péči garantovanou. They would have to pay for their own healthcare. Museli by si platit za vlastní zdravotní péči. Hlavní věc, která jim v tom brání, aby se tam přestěhovali, je ten fakt, že kdyby se tam přestěhovali, tak prostě nemají žádnou zdravotní péči, museli by si za ní platit. So that's a new phrasal verb, hold back. For example, don't let others hold you back from your dreams. What does it mean? What do you think? Yeah, sure. Nedovol ostatním, aby ti bránili v naplnění svých snů nebo tvých snů. Don't let others hold you back from your dreams. This is what Joel says about his parents. They wouldn't move out there and get a job and get healthcare included in a job, because you know they will be retired by then. Oni by se tam nevystěhovali a nedostali by práci a v té práci zahrnutou zdravotní péči, protože víš, že do té doby budou v důchodu. They wouldn't move out there. Move out from the UK to the US. Move out, vystěhovat se od někud někam. Because you know, they will be retired by then. Protože, jak víš, do té doby budou v důchodu. Retire znamená odejít do důchodu. Retire. For example, my parents want to retire soon. Moji rodiče chtějí odejít brzy do důchodu. Ale to be retired znamená být v důchodu. To be retired. Takže they will be retired by then. Oni už do té doby budou v důchodu. So yeah, it's just, that's the main thing, I think, that puts people off moving to not just America, but other countries that don't have national healthcare systems, is the fact that healthcare can cost so much money, and we don't realize how lucky we are. So another long sentence by Joel. So yeah, it's just, takže jo, to je prostě, that's the main thing, to je ta hlavní věc, I think that puts people off moving, která myslím, že odrazuje lidi od toho přestěhovat se nejen do Ameriky, ale do jiných zemí, that puts people off moving to not just America, but other countries that don't have national healthcare systems, které nemají jejich národní zdravotnický systém. To máme nové frázové sloveso put off. Put off znamená odradit někoho od čeho, odrazovat někoho od čeho. That's the main thing, I think, that puts people off moving. To je ta hlavní věc, která myslím, že odrazuje lidi od stěhování se nejen do Ameriky, ale do jiných zemí, které nemají svůj vlastní národní zdravotnický systém. Takže hlavní věc, která odrazuje lidi od toho, aby se přestěhovali nejen do Ameriky, ale do jiných států nebo zemí, které nemají svůj vlastní národní zdravotnický systém, je fakt, that healthcare can cost so much money.
že zdravotnictví nebo zdravotní péče může stát tolik peněz. And we don't realize how lucky we are. A my si neuvědomujeme, jaké máme štěstí. To be lucky znamená mít štěstí. Takže je to další z těch frází, ve které v češtině máme slovíčko mít, ale v angličtině je tam sloveso být. Takže oni říkají být šťastlivý, být šťastlivec. To be lucky. So healthcare can cost so much money and we don't realize how lucky we are. To máme slovíčka to be retired, retire, put off, to be lucky. For example, you're so lucky to be retired. You probably have more time than you need. Not at all. I'm busier than ever. I don't want to put you off retiring though. What does this mean? Can you translate it? Yeah, exactly. Máš takové štěstí, že už jsi v důchodu. Nejspíš máš víc času, než potřebuješ. You're so lucky to be retired. You probably have more time than you need. Ale to vůbec ne. Jsem zaneprázdněnější než kdy dřív. Ale nechci tě odrazovat od důchodu nebo od odchodu do důchodu. Not at all. I'm busier than ever. I don't want to put you off retiring though. And that, my dear students, was everything I wanted to teach you in this lesson, lesson 22. I know, I realized that this and the previous lesson were quite difficult and full of new vocabulary and new phrases and new verbs and new difficult grammar. So the next lesson is gonna be more fun for you, I hope. So I'll see you in lesson 23. Thank you very much for learning English with me and joining me today. Nezapomeňte, že si můžete stáhnout studijní materiály k této lekci. Veškeré info najdete tady dole pod videem. Pokud máte nějaké otázky, pište je dolů pod video, ráda pomůžu, ráda odpovím. Pokud se vám lekce líbila, dejte mi palec nahoru, sdílejte ji se svými přáteli. No a já se na vás budu těšit v uvolněnější a pohodovější lekci 23. See you soon. Bye bye.